Lepší? To bude revizor. Revizor je hezký. Ale my ho zkombinujeme s kuřecím výbarem. Takže kuřecí výbar se tam objeví a objeví se tam, jak to bylo? Stupině revizor. Na co chceš na přípravu? Vysvětlete. Takže každý hráč z jednoho dne, dva hráči, jeden a jeden. Budou improvizovat na kuřecí polévku stupidního revizora, nejdřív jednu minutu. Potom to samé, o polovinu kratší, to je 30 sekund. Pak ještě o půlku méně, 15, pak 7,5, 3,75, pak jedna a nějaký drobný a to bude úplný vrchol a bude to krásné. Tak teď se ke mně a řekněte to ve třech vteřinách. Pomine času. Věle. Takže poprosím dva hráče. Polovina času, kuřecí vývar, stupidní revizor. Kuře mi chybí do vývaru. Druhý kuře. A je to kuře. Pojď ho pomoct nastrčit do toho kýble. Jo, už jsou téměř připravený. Rozdělal si ten oheň. Rozdělal. Kde plajeť? Tady všude. Potřebujeme to něčím napurcovat. Ano, a nabíračku. Přes, nůž a nabíračku. Nůž. Já to zatím pokuřuji. A vynikající. To jsi docela koupil těžkou sekeru. On je furt živý. Ukaž, já jsem revizor. Cvak, č, c. A slyším, že je mrtvý, dobrý. Jakou si k tomu dáme přílohu? Brambory. Brambory? Hmm. Tak pěšáky vykopat. To mě furt někam posíláš. Výborně. Všechno, co jste teď udělali, chci vidět za 30 vteřin. Slepičko, takovou sekiru? Nic jsou to nebohý kuřátka. Utíkej. Brambory. Nezapomínejte na brambory. 15 vteřin. A mám se jí furt sem si hlasování této poloviny.
Poslední bod této poviny patří týmu Bafni!